Do soutěže Zlatý disk jsou nominovány tyto snímky. Lucid Dream. Lucidní snění je stav, při kterém si uvědomujete, že sníte. S tímto vědomím pak můžete sen měnit. Tentokrát se ve snu probudil Adam Stanislav. Ondřejovský masakr. 6. díl tragické telenovely s podtitulem Hija de Filador de Tijeras vypráví příběh plný napětí a emocí. Autorem telenovely je Stanislav Strouberský. Porque mirando fijamente, Emanuel, porque Ana. Manuel me ha confesado de que es el padre biológico de Valentín. Pašeráci 2. Lukáš Mikula letos představil 2. díl krátkého filmu Pašeráci. Tentokrát přiblíží jeden ilegální obchod s ruskou mafií. Film je stejně jako 1. díl beze slov. The White Opens. Příběh o souboji samců o samice na společenských zábavách? Proč ne? Danny Ellis a jeho tým přináší filmovou alegorii. Život pod duhou. První experimentování s dokumentem prožil Ladislav Plecitý v Písku. V zařízení Duha sdílí s domorodým obyvatelstvem myšlenky a částečně odkrývá jejich život. Má. Kdo je tvůj nejlepší kamarád? Přestaň. Drobky. Vřískající minutovka Petra Černého, u které se budete zaručeně bavit. Silnou dávku humoru dosahuje i Making of, které je součástí nominace. Role měsíce je opravdu nezapomenutelná. Ještě není akce, teď děláme jen zkažený záběr. Víš, náhodně něco jako zkazíš a lidi se tomu zasmějou. Spíš ne, nezasmějou. Sváča. Proč by si žáci v dnešní době nemohli natočit grotesku? Příběh žáků 8. třídy začíná o matice, kdy se jeleni učí počítat. Příběh medvěda. Jednoho dne šel medvídek po lese, našel ale dalšího medvídka s useknutou hlavou a měl z toho traumatický zážitek. Marek Vohryska a jeho cesta po světě plyšového médi. Osada Letanovce. Jak se žije místním obyvatelům osady poblíž Letanovců na Slovensku, přibližují záběry Ladislava Kováře, sestřih několika záběrů poskládaných do místní folklorní muziky. Ona povedala, Erika pašlila. Chuligán. Mirek Etzler jako oběť chuligána v ukázce z doprovodných videí divadelní show Strejdy Dače. Scénář a režii má na svědomí Daniel Bartoš. No já nevím, jakkoliv třeba ránu do břicha, ale rychle, prosím vás. No to bylo strašně slabý, musíte víc, rozumíte, aby to bylo nějaký... Zase nic, víte co, postavte se sem. Delta. Film vypráví skutečný příběh 3 kamarádů, kteří se živí prodejem drog. Čeká je jejich životní zakázka, kdy mají převzít 25 kg koksu. Příběh vypráví Erik Bošnák. Voodoo Lela. Jan Perout potvrdil své kvality při natáčení krátkého snímku jako cvičení 1. ročníku na téma paralelní montáž a ideální místo v režii Milana Hryciuka. Systém. Rašid Fidratovič Garipov nám přináší příběh 2 mladých lidí, kteří se pohybují v kruhu drogového podsvětí. Naivita a neznalost jim ale přinese jen to nejhorší.
Děláš za kraviny, co volá, chápeš, že na mě byli 3 ten na mě vytáhne kudlu, kámo. Chápeš to, kudlo? Virus. Na co přišla skupinka vědců v utajené výzkumné stanici, nám odpoví prvotní film Dmitrije Kaňuky. Příběh se podle názvu točí okolo nakažlivého viru, který je hrozbou pro vše živé. Zdálo se, že už je všechno v pořádku. Ale u večeře se to změnilo. Nálezy. Krátkometrážní film Jana Perouta o hledání a nalézání lásky a ticha. Kristýna Štarhová a Jiří Valenta v hlavních rolích odkrývají své duše formou svěžího letního vánku. Czech Parkour and Freerunning. Lukáš Macháček stvárnil profil parkourového týmu, který už v Čechách působí delší dobu. Dynamika, akce a akrobatické kousky. Hrozí nebezpečí úrazu. Přeprava lodi Horácko. Jan Štumpa natočil a sestříhal krátký dokument z přepravy 30-tunové lodi Horácko z Litoměřic na Dalešickou přehradu, určeno hlavně pro milovníky lodí. Perfection. Nápad Tomáše Davida a jeho přítelkyně vytvořit krátkou minutovku se vydařil. Cíl klipu sdělit myšlenku byl splněn. Zlatý disk.